Entomus v překladu znamená hmyz a také se tak jmenuje výstava v Colorado Mansfeldském paláci. Ta prezentuje dvě mladé sochařky. Anna Hulačová vychází spíše ze surrealistických předobrazů a právě v těchto nových pracech a ty práce jsou převážně monochromatické. A Zsófia Keresztes, která je maďarského původu, narodila se v Budapešti, tak pracuje s abstraktními tvary, které také odkazují k surrealismu, ale jsou převážně barevné, mají pastelové tóny. Anna Hulačová v současné době vytváří sochy z betonu a doplňuje je kresbou tuškou. Na výstavě najdeme ale i její starší díla z lipového dřeva a včelích pláství. Konkrétně u této symboliky sochy společenství jsem pracovala s včelama. Využíváme nějaký princip, kdy pokládáme sochu na vrch úlu, kde vlastně ty včely expandují skrz ten úl. Zsófia Keresztes zase pracuje s tématem kanibalismu. Jak vidíte, v těch posledních svých pracích pracuji s realitou, pracuji s virtuálním, pracuji s tím, jak se ty dvě spojují, jak se protínají a ti válečníci, někdy to můžou být taky, můžou to být přátelé, můžou to být nepřátelé, tak zajímají mě ty jejich linie, jak se rozplývají. Oni pojídají sami sebe a ukazuje to, jak my se ocitáme pod tlakem, řekněme, toho konzumního světa. Na výstavě, která potrvá až do 3. března příštího roku, můžete vidět i několik prací surrealisty Františka Janouška.